Posaďte se pohodlně do překážkového sedu. Položte levou nohu před sebe a pravou do strany. Rozšiřte hrudník, záda i ramena. Vezměte chodidlo levé nohy do dlaní. Uvolněte levou kyčel a nechte nohu stěžknout. Začněte nohou kroužit od středu těla do levé strany. Tělo vlastní vahou masíruje svaly na zadku a kolem kyčelního kloubu. Současně se uvolňuje kyčel a posilují se břišní i zádové svaly. S dalším nádechem vytáhněte pravou ruku co nejdále a s výdechem se vraťte zpět. Pokračujte dál ve vlastním rytmu dechu. Protahujte obě strany trupu. Zadek se snaží sedět celou plochou na podložce. Začněte celým tělem kroužit po směru hodinových ručiček. Uvědomte si ruce i nohy, které jako podpěrné pilíře umožňují trupu uvolnění. Zapojte do pohybu celou páteř. Uvědomte si každý obratel. Zvedněte pravou ruku a levou nohu současně. Vytáhněte je co nejdál od sebe. S výdechem je pomalu položte zpátky na podložku. Pokračujte střídavě dál. Dýchejte zhluboka a vnímejte práci svého těla. Pozorujte střídavé zapojování svalů, zejména zádových. Udržujte pohyb klidný a plynulý. Položte pravou nohu dopředu na vnější stranu vedle pravé ruky. Koleno i kyčel zůstávají uvolněné. S nádechem budete pomalu přecházet dopředu a protáhnete levé stehno. S výdechem se pomalinku vrátíte zpátky a protahovat se bude pravá noha. Pokračujte dál ve vlastním rytmu dechu. Dýchejte klidně a zhluboka a dokonale spojíte pohyb s dechem. Pomalu uklidněte tělo, nechte zadek stěžknout, položte ruce na podložku před sebe, rozšiřte ramena a s výdechem pomalu zvedněte zadek vzhůru. Nohy zůstávají pokrčené a kyčle uvolněné. Začněte se houpat ze předu dozadu. Uvědomte si postupně celé plochy chodidel. Položte levou ruku na špičku nebo kamkoliv dosáhnete a pravou ruku na levou. S nádechem zvedejte pravou ruku vzhůru a za záda. Přejděte na všechny čtyři. Položte ruce na úroveň ramen a kolena na úroveň boku či mírně od sebe, aby mělo břicho dostatek prostoru. Uvolněte záda, lopatky, bedra i kyčle a hlavu nechte klesnout. S nádechem zvedněte pravou ruku vzhůru a s výdechem ji položte zpátky na podložku. S dalším nádechem zvedněte levou ruku nahoru a s výdechem ji položte zpět. Pozorujte dech. Nechte břicho stěžknout. S každým nádechem nechte hrudník rozšířit do všech směrů. Uvolněte ramena i lopatky. Nechte hlavu stěžknout. S každým výdechem nechte hrudník klesat níž a níž.
S dalším nádechem se pomalu, obratel po obratli, přes kulatá záda, zvedněte vzhůru do sedu a otevřete hrudník. S nádechem otevřete náruč. Vytáhněte ruce do stran a vzhůru. S výdechem spojte dlaně, veďte je středem těla dolů a vydechněte všechen vzduch. S dalším nádechem veďte ruce pomalu vzhůru až za hlavu a s výdechem je veďte pomalu zpátky až k pasu a vydechněte všechen vzduch. Pokračujte dál ve svém přirozeném vlastním rytmu dechu. Pozorujte, jak se dech posouvá od pasu vzhůru až do podklíčků a zase zpátky. Nechte ruce volně ležet na podložce. Nadechujte se dál, zhluboka, teď již bez pohybu paží. A vnímejte pohyby těla spojené s dechem, které jsme ho právě naučili. S dalším nádechem se pomalu narovnejte a spojte dlaně namaste. Rozpoznávám sebe v tobě a tebe v sobě.